Dneska se pokusíme hádat kebabový lokace v Geogesru. Začneme tady v České republice, ale nebudeme se moc hýbat. Na začátku by to mělo být lehčí, ale potom se dostaneme až na celý svět. Jdeme na to. Tuhle mapu by the way dělal Tomáš. Ano, jeho průměrný skóre 25 tisíc. Wow, kdo by to byl řekl, že dal 25 tisíc. U první mapy jsou pravidla následující. Nesmíme se hýbat, ale můžeme se otáčet a zoomovat. Máme na to 2 minuty, pojďme na to. Máme tady 5 lokací. OK, Grand Hotel. Tomáš říkal, že by to mělo být jako jasný lokace, který bych měl poznat, ale to vypadá jako sjezd z náměstí v Hradci Králové, ale nejsem si tím úplně jistý, ale mám pocit, že to je hradecký kebab. No to jo, ale kde mají to náměstí a tady ty věci. Já vím, že to je v centru, jako dával by to smysl, že by to bylo v centru, ale jo, tady je náměstí, tohle je náměstí, no jasný. A teď, ale kde by to mohlo být? To být nějaká jako malá ulička, která vede z náměstí a myslím si, že spíš směrem dolů. Sakra, Tomáš, je to těžký! Jako je to někde prostě u výjezdu z toho náměstí, kdybych tady viděl třeba ten hotel, tak by mi to možná jako vlastně, mohli jsme jít podle hotelu, okresní dům? Nebo to vůbec není Hradec Králové, a to něco jiného. Hele, dáme guess, jdeme na to. Jop, je to kousek tady, jenom jsme šli špatným směrem. Nevadí, 4900 bodů je poměrně dobrý, věděli jsme, kde to je, nenašli jsme přesné místo, ale je to Hradec, to se dá pochopit. Kebab Ugarit. A jasně, to je kebab u nemocnice v Pardubicích, tady bývala Tesla, která tady ještě je, ale ve skutečnosti už není. Takže zazumujeme si Pardubice, zazumujeme si nemocnici, která je tady, a kebab Ugarit je přímo zde, což znamená, že dávám 5000 bodů, bráško. Pardubický kebab, vím, kde je přesně. Jdeme dál. Tohle vypadá jako Brno. Jo, tohle je Brno. Tohle je Brno. Tohle teda není můj oblíbený kebab v Brně. Můj oblíbený kebab v Brně je podle mě tady a doleva, nebo tady a doprava. Jedno z toho, nejsem si teď jistý. Ale když si zazoomujeme Brno, tak to je ta ulice, která vede k tomu jejich velkýmu černému orloji. Já jsem tam nečetl to L a hrozně jsem se zděsil, jak to tam je v angličtině napsaný. A tipnul bych si, že to je jako tady třeba. Že to je tahle ulice, ale doktor Maxováne, jo, řekl jsem to úplně správně. Nice. Jo, tak to bude tady. Yes, je to přímo tam, 5000 bodů. Velmi dobře, velmi dobře. Zatím to je jednoduchý. Co je tohle? Ach, rodimský kebab na schodech, samozřejmě. Velmi dobrý kebab. Nevím, jestli se nezhoršil, je to těžko říct, ale býval to velmi dobrý kebab. Měli jsme tam i pár vlogů, kdy jsme tam jeli, ale vzhledem k tomu, že nemám nejmenší tušení, jak Chrudim vypadá na mapě, tak nevím, jestli to najdu. Čekej, parkoviště, kde jsou ty hloupý schody? Prostě to fakt vymýšlel nějaký úplný lobotom, ty schody. Já, jako pokud nevíte a neznáte Chrudim, tohle jsou schody a to je celá silnice a prostě jedete schod, jedete schod, jedete schod, jedete schod. Nevím, kdo to vymýšlel, ale je to příšerný. OK, takže tady je ta křižovatka 1. Znamená, že to je tady někde? Typnul bych si, že jo. Jo, hned u té křižovatky. Nice, tady by to mělo být. A máme 5000 bodů, bráško. Poslední kolo nám zbývá z nejlehčí obtížnosti. Tohle vypadá jako, že to je v Praze. Je to teda příšerný kus Street View. Tomáš se s tím dal práci, aby mi dal asi příšerný kus Street View. A kde je ten kebab? Jo, jako tady je ten kebab. Nemám nejmenší tušení. Vypadá to jako Vinohrady, ale jako nevím, jestli si typnu prostě to místo, jako kdyby to bylo méně rozmazaný a viděl bych, co je tohle za budovu. Já uvažuji, jestli to není tady. No, zkusím. OK, nice, nice, tohle to. Tohle jsem nečekal, v životě jsem tady nebyl na kebabu, ale řekl jsem si, jestli to není prostě ta ulice, když se jde jakoby od tančícího domu směrem na magistrálu. Nice, 5000 bodů, což znamená, že jsme dali 24
1952 bodů a zradil nás jenom Hradec Králové. Z celé České republiky nás zradil jenom Hradec Králové. Máme tady Poznej kebab číslo 2. Jsou to celý Čechy. Tady už se můžu hejbat, protože to je těžší. Máme na to 2 minuty a já jsem na to zvědavej. Tohle je Ústí nad Labem. Tohle je Ústí nad Labem. Je to Ústí nad Labem hned u nádraží. Což znamená, tady je nádraží. Most. Ústí nad Labem západ. Kde je hlavní nádraží v Ústí nad Labem? Proč u jednoho nádraží, který vypadá jako, že je největší? Ústí nad Labem západ. Ústí nad Labem hlavní nádraží. Tady. OK. Kebab Majdum. Je to ono? Kebab Majdum? Ano, je to ono. Shoutout Kebab Majdum. Počkej! Moment! To je ten kebab, co je dělaný na uhlí. Tam jsem byl, moment. Já už vím, co to je za kebab. No jasně, když jsme jeli s kámošema z nějakého výletu, tak jsme se tady zastavovali. Tady je kousek prostě parkoviště. No, tak on neměl by se tam stát, ale je tam nějaký parkoviště. A tady dělají kebab na dřevěném uhlí. Takže ten kebab prostě voní trochu jinak. Byl dobrý, byl v pohodě. Teď jsem si uvědomil, že jsem tam byl. Moc jednoduchý, Tomáši, moc jednoduchý. Tady v tom kebabu jsem rozhodně nebyl. Ale cedule by nám mohli poradit. Český Brod. Kde je Český Brod? Jo, slyšel jsem ten název, ale jako třeba netuším, jakože vůbec nevím, kde mohl být Český Brod. Já chápu, že jsme v Českém Brodě, ale já nevím, kde je Český Brod. V životě jsem tady v tom městě nebyl a nemám ani jako tušení, kde by mohl být. Já vím, kde je Havlíčkův Brod. To je nějaký bait, že prostě se to jmenuje Český Brod, ale bude to na Moravě. Takhle můžeme zkusit prostě dojet na nějakou hlavní ulici, která by nám ukázala prostě Ondřejov přistoupím. Aha, no, tak to je super. Tak vím, že doleva to je do Ondřejova a do přistoupimy. Tak jako hned jsem šťastnější. No tak to asi nic prostě, já nevím, kde je Český Brod. Aha, za Prahou, OK, je to nějaká vesnice za Prahou. Nevadí, tohle jsme nedali, jdeme dál. Istanbul kebab, ten pán, který se prostě kouká do té kamery, fakt ho fascinuje. A na první pohled nepoznávám, co by to mohlo být. Je to trochu šaredný. Nechci říct Ostrava, protože to je šaredný, protože by to bylo hrozně stereotypní. Ale jako, jsou tady i hezký baráky, jako to bylo jenom na první pohled bylo šaredný. Tady to už vypadá jako nějaký hezký historický centrum. Blansko. OK, Blansko. Boskovice. Já nevím, kde je Blansko. Je to nad Brnem, já vím. Že by to bylo Brno tohle. Akorát nějaký prostě jako... Hele, ne, Brno to taky není. Je tady cedule na Olomouc, na Kroměříž. Dálnice na Brno, Vyškov, Kroměříž, Přerov, Olomouc. To je těžký. Prostějov, OK, je to Prostějov. Vím, že Prostějov je někde jako u Brna, ale nevím, kde, jako vím, že je někde u Brna. Jo, tady Prostějov. No, kebaba se nenajdem, moment, když se vyresetujem. OK, to je dobrý, 4920 bodů. 4920 bodů je férový skóre. Zjistili jsme, že to je Prostějov. Tohle vypadá znovu jako Praha. Nevím. Restaurace Ladronka. Ale já nevím, kde je, jako na mapě Ladronka, já vím, že existuje, ale... Stromovka, Letenská pláň, Petřínská... Jako jestli tam jsou hezký vily, tak bych si typnul, že to jsou třeba Davice, že jo, ale... Je Ladronka v Davici? Není? Kde je Ladronka, Tomáši? Aha, ta restaurace se taky jmenuje. Aha, tak to je skem. No tak já nevím, jako netuším, co to je za část Prahy, upřímně. Jako mohl jsem někam popojet, ale to už nestíhám. Dobře. Zmátl jsi mě, jinak bych trval dobře. Co je tohle za věc? Jo, super. Jako ty... Paráda, Bistro Koruna. No tak hned vím. Nevím, typnul bych si, že to je někde na Moravě, jako. To bych si asi prostě jako, vypadá to jako, že třeba Andrew Traveler tady byl a kupoval si tady klobásy, jako v té vestici, jakože, nebo něco takovýho. Břeclav,
No jasně, tak to jsem nebyl daleko od pravdy reálně. Já jako vím, že kde je Břeclav cca. A hodně cca. Hodně cca. Hodně, kam, kde je Břeclav? Čekej, dolů. Tady někde je Břeclav, ne? Našel jsem Břeclav, OK. No a teď kebab, prostě, hele, tady to vypadá jako nějaký hlavní náměstí jejich. Já jsem tam nikdy nebyl. Ale vím, že tam je D-Cop, jednou jsem tam s ním byl na koláčku. Obchodní dům Koruna. Na, tady! Ne, to je Karma, to není Koruna. Proč se to jmenuje Koruna a Karma zároveň? Hele, ono to bude blízko. No, jsem blízko, je to dobrý. Každopádně mám 18 000 bodů, protože jsem nevěděl, kde je pošáhaný český brod. Protože... Jsi nevěděl, kde je český... Kamo, ty ne... Já zapomněl, že jezdíš autem do Prahy, ne vlakem. Kamo, proč bych věděl, kde je český brod, i když jedeš... Jezdíš vlakem přes český brod. Ale nezastavuje to tam, pokud nejedeš nějakým courákem pošáhaným. Taky nezastavuješ v Pečkách a našel bys Pečky. No tak to ani náhodou... Kde jsi našel Pečky? Kamo, nemám nejmenší tušení, kde jsou Pečky. Jako staré Pečky Leoše Mareše, nebo jako co, to jsem slyšel, ale jako jinak nevím. Tak jo, jako třetí tady máme celý svět. Poslední kebab international. Líbí se mi ten název. Máme 2 minuty, můžeme se hejbat a všechno. Jeruzalém kebab kafe. Líbí se mi ta ulička, to jsi prostě našel nejužší uličku, kterou jsi byl schopný jako najít. A řekl jsi, že tady to chceš? Jeruzalém kafe kebab kam, a lidi tady prostě čou. Jako nebude to Jeruzalém, to je moc velký bejt, jo? Jak tě napadla tahle lokace třeba, Tomáši, jako jen tak ze zvědavosti se chci zeptat. Zmeříš se zjištěvat, jestli jsem tam byl, nebo co? Ano, já bych se klidně... Neřeknu nic. Nej, to Stockholm. Kam, přesně se, já se, ano, snažím se zjišťovat, jestli jsi tam byl. Grandsgan, no jasně, tak to musí být Stockholm, protože jsi tam byl a tímhle si mi napověděl, takže to plácnu někam do prostřed a budu doufat, že se trefím do nejužší uličky ve Stockholmu, která by mohla být... Tady. Ty kráso, OK, to byl... Kamo, to byl dobrý guess, jakože to jsem nečekal, že bude až takhle dobrý. A já už jsem dal jednou dneska jako guess, dneska mám fakt dobrý ten. Kababiš? Je tam. Home of Vienna and Chip Parcel. Je to Vídeň? Vypadá to jako... Vypadá to jako předměstí Vídně, úplně typický. Nevím, jako podle složení aut bych si tipnul třeba, že to je jako Brazílie nebo něco takového, ale myslím si, že jsi tady nebyl, Tomáši. Kaotečka z A. To bude Afrika? Myslím si, že to bude někde v Africe prostě, jako kliknu si třeba tady Háre, jako jenom by se neřeklo. Já vím, že by si mi mohl, nebo takhle, že by mi tady ty, jako ten jazyk mohl napovědět, ale mě nenapoví absolutně, protože tuhle historii neznám. Tečka za Zambie prostě, no, tak já nevím, Lukaská to bude. Jo. Proč má tečka ko, tečka za Jihoafrická republika? A tečka ko, tečka za General Use by South African and Non-South African Persons and Entities. No nic, 1000 stavodů, to není úplně dobrý, to není úplně dobrý. To je ten kebab? Proč tam jsou znaky radiace? Jsou někde u Pripěti? Kamu to může být jakákoliv rusky mluvící země? Nebo nemůže, to je jakákoliv rusky mluvící země. A vzhledem k tomu, že neumím azbuku. To je modrá vlajka, jako fajn. Kam já jsem jako vlezl na dvoreček a nemůžu se odsud dostat? Mongolsko? By to mohlo být? Ulanbátar! To bude Ulanbátar! Tak, tohle je ta hlavní třída v Ulanbátaru, bez tak. Peace Avenue, to je jasná Peace Avenue. To je poměrně přesný. 4990 bodů, kámo. Ulanbátar kebab. Špatná banka. Já jsem to dal ke Khan Bank a ona to byla jiná banka, tady ta, kterou nepřečtu. Ale to nevadí, 4990 bodů. Kámo, kebab zbližuje lidi prostě po celém světě. Prostě Tomio nemá žádnej chill. Nechápu, co mu je prostě. Jako kdybych měl střelit. Tak nevím. Jako typnul bych si třeba jako Nový Zéland, kdybych měl jako střelit vyloženě jako od boku. 30 vteřin. To Austrálie. Tak to bude asi jako prostě nějaký jako velký to. Prostě jako bych to plácnul do Sydney a doufal, že to třeba je Parmanta. Jo, 4900 bodů.
Poslední kolo máme podle mě před sebou. Zatím si vedeme velmi dobře, a to, že to je nejtěžší. Rumunsko. Krásný kebab, Dristor, Denr. Kamo, je možný, že jsem jel po téhle ulici? Mně to připomíná jako hlavní ulici v Temešváru. Ale samozřejmě se jako nejsem úplně jistý. Kde byl tady, byl Temešvár? A nějakou hlavní příjezdovou cestu, která byla k našemu hotelu, která byla jako třeba tahle. Ale to může být jako úplně totálně random guess, protože to může být jako, to může být Bukurešť klidně, ale jako hlavní město, kde jsem jako nikdy nebyl. Ale prostě Temešvár je v mém srdíčku, prostě z více důvodů, jako nemůžu je tady všechny říct. Ale je to tak. Jako, jsem si jistý, že to je Rumunsko, to jako jo, ale je to Bukurešť, je to Bukurešť. Bohužel, Temešvár zůstává dále jenom v našem srdíčku a máme skoro 19 900 bodů. To není špatný na celý svět. To není špatný. Takže Tomáši, pojď sem, ukážu ti prostě jakoby skóre, OK? V prvním jsem dal 24 900, finesnul mě Hradec Králové. A to bych čekal, že zrovna budeš vědět. Já jsem se tam nedokázal zorientovat. Když jedeš na náměstí, tak většinou vyjíždíš tudy. No to jo, ale já jsem se nedokázal zorientovat prostě. Já Hradec si nepamatuju. Tím, jak tam nejezdím tak často, tak se jako nepamatuju. Ale v tom kebabu jsem jedl. Jinak jako samozřejmě Pardubice jsem dal perfektně. Chrudim jsem dal perfektně, neodpustil jsem si jejich rent. Tady ten kebab jsem dal taky perfektně, no, prostě jakože... Doufal jsem, že poznáš Ječnou prostě. Jo, jako to jsem poznal. Takže 24 900 bodů. Kebab 2 jsem dal 18 000 bodů, kde mě vyfinesil Český Brod. Jinak jako... A Praha teda, kámo, ale... Můžu se tě zeptat, ty ano. Jsi zjistil, že to je Český Brod? No. A pak jsi ho dal na Moravu. Já jsem nevěděl, kde je Český Brod. Takže Moravský Brod. Já jsem měl někde plácnout to, to je prostě jedno. Ústí nad Labem jsem dal prostě jako na jedničku. Tam jsem... Ale to je hustý, to jsem nevěděl. Já jsem ho vybral náhodou. Nevěděl, že jsi tam reálně byl. Jo, já jsem byl. No a tady jsem dal taky kebab samozřejmě jako v Prostějově poměrně dobře. Takže jako za mě easy. Takže tohle byl GeoGuessr s kebabama. Dejte nám vědět, jakou mapu by mi Tomáš měl udělat příště, nebo klidně můžete vyrobit vaši mapu a poslat mi třeba na Instagram do DM, se asi dá zahraju. Díky moc, mějte se krásně a zatím čus.